Všechno chceme dělat jinak. Už minulý Ask jsme vás poprosili, abyste nám do komentářů napsali, kam se příště máme přesunout s naším gaučem. Hrozně nás baví cestování, poznávání nových míst, ale taky dělat věci, které jsme nikdy předtím nedělali. A dělat věci, ze kterých máme strach, jako třeba natáčení před lidma. Takže, jelikož jste rozhodli, že máme vzít gauč na náměstí Svobody, tak přesně tam umístíme gauč a natočíme Ask. Komu jste ukradli auto? Auto? Taťkové. Musím zacet zhromad ještě. Víš, že je to těžký, nejsem. Je to těžký, jak prase. Já jsem to říkal. Kriple. Tak jdem. Nebylo by lepší tím autem přijet na ten Svobodě. Šalenou! Šalenou pojedem! To asi nemůžeme jest šalenou zajistit. Proč ne? To je kočár. Ale už nemůžu. Uložíme na chvilku. Karle, nemyslíš si, že bys s tím měl něco dělat? Je to makačka. S tím to myslel něco dělat. Třeba bytko nebo tak, neříká ti to něco. Nic mi tam říká. To je v hebrejštině, ne? To mi vysvětli, vole. Kurva, ta kamera je taky pěkně těžká. Že je, vole, to se taky pronese. To teda. Tohle je v pohodě, ale zpátky. Tam nekam, vole, to tam spálíme. Spálíme tu špelníku. Sere na to. Vole. Tady je moc lidí. Pomeno to je, vole. Právě proto se nesmí zastavovat. No. Máš to těžký, že? Je to jako náročný, no. Bojím se, če, že se tak dva dny nehnu. Hele, otázka. Máš na playmik? Měli jsme tu kolečka. Ty vole, to úplně nejvíc vychytá se, nebo to prostě kolečka. Jsem nikdy nečekal, jak bylo před tebou už pozornost přesně. Proč je Berta takový blázen? Tak to nechápu, proč tam někdo tato otázku dal, protože Albert vůbec není blázen. Je to maniak. Děkuji, brak. Líbila se vám někdy toho druhého holka? Jo, pár jich bylo, měl dobrý holky, měl v pohodě. Jako, máš kus, bráku. Já vím, díky. Proč nemáte co 3 dny videa? Tady máš důvod. Alberte, to tady jako sedíš 3 týdny a hraješ Fortnite, nevyšlo žádný video. Nevím, máš se stříjený. Už nevím, kdo jsem. Už nevím, odkud pocházím. Co je dnes za den? Klidu vůbec z té hry psycho nebudeš, tak jak jsem před chvíli ukazoval. Je to pro mě, já nevím, taková odreagovačka. Každopádně, co jsem chtěl odpovědět na tvou otázku, tak každý 3. den video určitě vycházet nikdy nebude, protože by nás to stalo strašně moc času a mám vlastní projekty, které chceme rozjíždět a tak dál. Takže tak, nicméně k Fortnite. Chtěl bych se k tomu vyjádřit, protože s Karlosem hráváme docela dost často Fortnite po večerech a hráváme teda duo, Karel na plejáku, já na komplu. Dali tam mnohem víc modů, teď je tam nový, myslím, 50 versus 50, pak jsou tam skvody, na to právě s Karlem skáníme hráče. Můžete hrát společně snad se všema kamarádama, co mají konzoly, počítač, telefon, se všema naraz. A dokonce nemusí stahovat žádný Skype, a můžeš to hrát přímo s voice chatem ze hry. Není to tak easy, jak se to zdá, takže doporučuji určitě to zkusit všem, co říkají, že to je easy, zkusit tam stavět, kámo, zkus to, není to tak easy. Takže všem, co by to chtěli zkusit, tak dole v popisku máte odkaz na připojení do hry, je to zcela zdarma, dole máte i naše nicky, tak se nás můžete přidat na Epic Games. Nefunguje to na Steamu, má to svoji vlastní platformu, tak tam se přímo připojíš. Tak stahuj. Stahuj, bráku, a já si dodat soulíčko. Jo, a abych nezapomněl, jdeme na další otázku. Jakými youtubery se inspirujete? Dřív, když jsme dělali pranky, tak hodně prankstrama, jako třeba Vetale, Roman Edwood a tak. A teďka takovýma spíš... Jak bych to řekl? Ti, co se snažil překonat komfortní zónu prostě. Nemám konkrétní jména asi. Jaký je váš sen? Takže, náš sen je dotáhnout to na YouTube určitě na zahraniční sféru. A
trošku přesunout content jiným směrem, aby jsme motivovali mladí lidi. Bude ještě nějaké video? Které video? Bude jich hodně. Bude hodně videí. Co mám dělat s kamošem, když se nám nedaří zviditelnit na YouTube? Snaž se něčím odlišit. Něčím, čím budeš jinej. Protože dneska se neuchytíš tím, že budeš dělat něco, co dělali ostatní už. Budou další experimenty s Maxem a jaké větší akce či srazy plánujete? Jako akci chceme udělat 24 hodin v rakvi, jak jsme byli v balíku, teda já konkrétně, tak teďka chceme udělat 24 hodin v rakvi pod zemí a uděláme z toho veřejnou akci, což znamená, že můžete normálně se dojít kouknout, jak se necháme pohřbít. Co se týče dalších akcí, tak budeme dělat po České republice, možná i Bratislava, podle toho ještě, jak máme moc fanoušků na Slovensku, takže jestli jsi Slovák, tak to hoď do komentářů, aby jsme věděli. A jo, bude ještě jeden z Maxem Social Experiment, který plánujeme teďka za krátkou dobu. Jste teplý? Jsme... Jo, bráško, jsme teplý. Nákupy. Ne, nejsme. Jak dlouho už se znáte? Známe se, ty vole, 14 let, tuším to je teďka nějak. Už jsme na to odpovídali v předešlý másku, ale ano, známe se 14 let od asi od školky, plus minus. Kdyby ČR neexistovala, kam byste šli? Asi Anglie, zhodnem se oba dva, že jo? Cože, Kanada, bráko. Kanada? Dubaj, tam se neplatí daně. Kdyby jeden z vás musel skončit, kdo by to byl? Ty vole. Když by musel, tak když musím já, tak skončím já, když musí on, tak skončí on. Ale jakože, kdo by spíš skončil s YouTubem, tak asi řeknu, že to, že, nevím, dřív bych to byl já, ale teďka tak nějak jsme na tom závislí oba dva, je to naše práce, naše hobby, koníček. Víme, že to má potenciál, můžeme tím v podstatě informovat děcka, mladší generaci, takže ani jeden zatím, no, neplánujeme. Dělali byste videa, i kdyby za ně nebyly cash? Kdyby za ně nebyly cash, není to motivace a není tady taková konkurence, takže už bychom byli slavní. Kolik je vám let? Hele, mě je 20, bude mi 21 a je mu 18. Plánujete nějaký trip do zahraničí? Plánujeme to hodně, ale teďka se nedokážu zrovna vybavit, jestli nějaký trip, co Albertko? Na do Londýna. A jo. To je taky jedno z těch videí, no. Jo, skrz video pojedeme do Londýna, no. A jem Virgin. I will always be Virgin. Od kdy máš rovnátka? To je otázka na Karla. Od kdy máš rovnátka? Já nemám rovnátka. Karle, od kdy máš rovnátka? Tady se stala technická chyba. V tvých rovnátkách? 2015 asi. 2015. Takže 2-3 roky? 2 roky. Dva jaký je rok? 2,5 roku. OK. Takže 2,5 roku. Karel, ne já. Jaký máte plány na léto? Na léto? Točit videa a srpen volno. Kdo už šukat a honil ptáka? Hej, co to mám za otázky? Nevím, jak na to odpovědět, jsem v rozpacích. Přemýšleli jste někdy, jestli byste chtěli být pár? Takže pokud tady padne 20 000 lajků, tak se půjdeme s Karlem do nějaký legální země, se půjdeme vzít. To bude zračný video. Natočíte nějaký prank zase? Nejspíš jo, poslední a budou to zlatokopky. Nebudou. Budou. Nebudou. Budou. Nebudou. Budou. Já na tom trvám. Jo, přežili byste bez natáčení a Instagramu? Asi jo, ale ty doby, co to dělám, tak je to můj životní styl a bez toho se to nedokážu představit, naplňuje mě to docela. Takže docela doplna. Zachránil by si rodinu, lásku nebo 300 milionů korun? Otázka zní, co bych si koupil dřív, jo? To je jako, co tě na to mám říct. Jste spolu v registrovaném partnerství? Zatím ne. Pokud má 20 000 lajků, tak ano. Máte rádi YouTube, berete to vážně nebo pracujete i někde jinde? Albert je student a já to beru vážně. Žádnou práci nedělám. Kdybyste natáčeli úplně jiný typ videí, jaké by to byly? Beauty, rozhodně. Beauty vlogy, jasně. Make-up, líčeníčko. To nás plní. Jo. Chtěl byste někdy dosáhnout milionu subs nebo zůstat tam, kde jste? Chceme dosáhnout čísla, které si zasloužíme, že jo? Pokud to bude milion, pokud to bude 20 milionů, tak... Prostě bychom chtěli, no. Děkujeme, Albertko, to je všechno. Děkujeme, děkuji mnohokrát. Jsem rád, že jste mě okradli o čas.
A tady asi zůstanu, protože je to fakt pohodlný, kámo. Takže pokud se ti video líbilo, neváhej dát like, odběr, koment a sdílej to však. Znáš to, pokud tady padne 20 000 lajků, dáme se s Albertem do registrovaného partnerství, takže běž dolů okamžitě dát like. Hlavně na co nezapomeň, tak nám dát sledování na Instagramu, protože dali jsme tam tuhle fotku a pod ní jste nám měli napsat otázky, takže tam běžíš tak napsat nějakou otázku, ať jsi v příští masku. A rovnou nám napiš do komentářů, kam máme vzít příště to křeslo, ale do Ameriky nejedem, jo? Takže jenom abyste věděli. A nezapomeň úplně nakonec veda, klikni dolů na ten odkaz na ten Fortnite, ať si můžeme zahrát všichni spolu a jít do skladu. Takže stahuj. A my jdeme a vyloučíme se s váma, jo? Tak jo, servus. Takže přátel... Udělej si menší promo na svůj Instagram a YouTube. Takže přátelé, pokud chcete sledovat někoho, kdo točí videa a je novej na téhle zastaralé YouTube scéně, tak mi dejte odběr, kanál budete mít doufám v popisku, dejte mi follow na můj Instagram, kde se snažím dávat poměrně kvalitní fotografie a určitě mě budete ve videí kluků potkávat častěji, přesně mě teďka začínám dělat, budu jim dělat kameramana a pomocníka, takže pokud to chcete sledovat i trochu z backstage, tak u mě na Instagramu to najdete. Zatím. Dobrý promíčko se zdal, zandal to. Dobrý. Poprvé, ale nestávalo nás.